있어요. 네? 응. 네. Ahoj lidi, tady Tary a vítejte u dalšího videjka. Dneska jsem se rozhodl vás se mnou vzít na workshop do Olomouci, tak doufám, že se vám videjko bude líbit, pokud ano, dávejte lajky o 106 a užijte si tohle video. Bole, to je plácnutí. Wow. Ne, nejde to. Co ty, frajer? Ty už jsi skoro větší jak já. Jo. Natáčet video. Právě seš ve videu, pozdrav. Čau. Ty seš taky? Víš to jistě? Co kdybys náhodou nebyl? Teď už máš jistotu. Tak. No, už seš na internetu. Yes. Na internetu. Čau. Nazdar. Ty už si pokolikátý na mým workshopu? Desátý workshop. Desátý, ty máš dneska výročí. Že je to tvoje trenérka. Jo. Tak asi pojď si vybrat dva plakáty jako dárek, protože ty jsi stálej zákazník, kamaráde. Tohle video bude až za týden od natáčení na YouTube. Tady, to budu počítat, jo? No, tak. Počítej mi to. Jeden. Počkej, jako co? Počkej, ty mi počítáš kliky, jo? Vyšel, to byly tři. Tady byl Jay vyrageovaný, když jsme pořád dával ty šípy na jeho plešku. Jo, on tam měl pak cucáky, on tam měl červený pleky. To bylo plánovaný. A jak jo, to neřekne, jak se jmenuje dcera, to vám neřekne. Wow. Proč vás zajímá, jak se jmenuje naše dcera? Protože to jsem to čekaj. A proč to zajímá? Proč? Nevím. To je ta lidská zvědavost. Tady, jak to děláš, že máš tak zábavný příběhy? Já mám zábavný, jaký mám příběh zábavný, já o žádným nevím. Jo, jak jsem mluvíc. Jo, takhle, oni fíkovi, to jo. Ale jak jsem mluvíc na skále, to jste viděli, to byl příběh, ty jo, to byl příběh. Dáme za chvilku autogramiádu, až se doregistrují všichni příchozí. Já potřebuji jakože vás naučit potlesk, takže Maro, dej něco těžšího, aby zatleskali. Ne, netleskejte, netleskejte. Ne. To bylo trapný. 720. Máro, ty moc. Díky. Teď jsem svolal skupinový focení. To je práce, tyjo. A teď vás poprosím na rozcvičku vás všechny, takže se běžte napít, sundejte mikiny. Pořádný pliky, ne? Budeš ještě chtít mít ruce v kapsách, co? Co? Tobě ten smích přejde. Tobě ty ruce přejdou. Netleskáme. Podívám se.
hádáme jméno naší malý A. Anabel. Anabel? Ne, Anabel ne. Amálka? Není to Amálka. Prosím vás, není to český a ani ukrajinský jméno. Teďka s vámi tady bude mít kvíz a budete si s ním moct i popovídat, ptát se na různé otázky a podobně, jo? Jo, když správně odpovíte na nějakou otázku, kterou vám tady položí, tak dostanete nějakou cenu, tady buď třeba náramek, nebo tady plakáty máme a podobně, jo? Řekněte mi 5 různých parkourových flipů. Kork, sideflip, frontflip, backflip a wallflip. Hezky, do toho, řek 5 různých, vyber si, pojď se, vyber si. Newfie, tenhle ten slavný králík, je králíček stáni. Já jsem jí ho dal jako dárek. Ona si přála malýho zakrašlýho králíka. No a pak, když jsem viděl mýho tátu, jak si hraje s tím králíkem, tak jsem řekl, OK, táta potřebuje taky mazlíčka. No a tak jsem mu koupil taky králíka. A ten druhý králík se jmenuje Ňamka. 3 parkourový vaulty. Vaulty. Přes skoky, přes bedy. Dneska jste si jich učili hodně. Bonk, lazy a dash. Správně. Jaký video u Stáni na kanálu má nejvíc zhlédnutí? Jak oznamovalo, že je těhotná. Jestli víte, jak se jmenuje představitel Harryho Pottera normálním jménem, ten herec. Můžu Daniel Radcliffe. Správně, dobrá práce. Tak teď si všichni sedněte, už máme rozdaný ceny, teď mi položíte otázky. Umíš nebo uměl jsi někdy double backa? Nikdy jsem ho nedělal. Já se double backa bojím jako psů. Jo, to je dobrý příměr. Proč jste začali s workshopama, nebo jak vás to napadlo? Rok 2013 se psal. 2013, to byl můj první workshop. To už jsem parkour skákal, ne, vůbec Freemu. Byli mý žáčci Freemu, skákali půl roku. Já jsem 5 let skákal a furt se mě lidi ptali, psali mi na Facebook, pořád, tady, jak se dělá tohle, jak se dělá tohle. A já jsem se rozhodl udělat pro ně nějaký kurzy, tak jsem to pojmenoval workshop a už 7. rokem dělám tyhle akce. Dřív jsem měl jenom sebe jako trenéra a trénoval jsem všechny, bylo tam 25 dětí, třeba 30, zvládal jsem to, teď už by bez trenérů to nešlo dělat, protože to už je vyčerpávající, jakoby tolik lidí učit najednou, to ani nejde. No, jaký to bylo, když jsem zjistil, že Stáně je těhotná? No super, protože my jsme se dlouho těšili na dítě. Radost. Jaký to pro tebe bylo, když jste se stěhovali do Česka? Jaký to pro mě bylo, když jsme se stěhovali z Ukrajiny do Česka? No tak si to představ. Bylo mi 9 let a měl jsem kamaráde na Ukrajině, měl jsem tam školu a všechno. A ve 3. třídě se prostě rodiče rozhodli nás vzít do Česka, natrvalo. Tak jsem se rozloučil se všema, obejmul jsem naše prasátko, slepičku, kravičku a babičku a tak. A hurá vlakem přes Slovensko do Česka. No. Díky moc za otázky, ale poslouchejte teď, vy se nebojte, kdo by už pak ve free jumpingu nemohl skákat nebo nechtěl. Tak já budu další stanoviště povídací. Já budu, a vy si budete moct se mnou povídat, o čem chcete. 3, 2, 1, 1. Yes. A je to hotovo. Ale poslouchej, ty teď vyhráváš tričko dle vlastního výběru, číslo nepotřebuješ, to si vyzkoušíš a my ti doporučíme správnou velikost, jo? Tak pojď se mnou. Dobrý. Co myslíš? To je dobrý. Jo, to je v pohodě. Jo. Tak jo, tak já ti moc gratuluju. Víře. A vy dva. Poslední dvě místa. Výborně. Tak. Gratuluji. Tak. Pojď. Já se mám. Ale na tvrdě. To je slušný. Jsme na konci workshopu, já vám chci poděkovat, že jste dorazili a že jste dali možnost pohybu, protože dneska se hejbat je občas zázrak u některých dětí, takže dejte si všichni velký potlesk, že se chcete hejbat.
teď jste si zkusili parkour a víte, jak je náročné. Pro některý z vás je lehký, pro některý trošku náročnější. Pro mě v začátcích byl mega náročný, mega moc. Takže to nevzdávejte, když vám něco nejde, prostě bojujte. A já jsem si pro každého z vás připravil takový plakát s podpisem a tenhle leták na kemp, takže to máte tady v té frontě každý vysloužený, že jste se dneska snažili a pak rovnou můžete odcházet domů. Díky. Nemáte co? Ahoj. Tak ahoj. Čau, čau. Nemáš? Lidi, a pokud byste chtěli dorazit na workshop, tak na stránce tady.cz/workshopy se můžete přihlásit. Jezdíme po celé České republice. Mějte se hezky, pozdravujte mámu a uvidíme se společně u dalších chlupatých videí. Čau.